den, jmenuji Andra Kováčová, zastupuji tady dnes v podstatě dvě organizace, jedním z nich je CESNET. Já předpokládám, že ho nemusím dlouze představovat, protože předcházející mluvčí byl také z CESNETu a předpokládám, že konec konců vy všichni jste z akademické sféry, protože jste studenty ČVUT a podobně. Zastupuji tady také ale Národní centrum České republiky, které je v současné době provozováno sdružení CZT, takže mám takové dvě židličky a protože tato prezentace je o dost útocích, které po událostech ze začátku března jsou velmi populární, tak součástí té mojí prezentace bude i takové velmi slušné info, jak vypadá ta bezpečnostní infrastruktura CZT v České republice. Tím teda začnu, potom udělám rychlé overview toho, jakým způsobem probíhaly právě ty DDoS útoky na začátku března, které byly cílené na webové služby v České republice. Nějakým způsobem shrnu, co jsme se jako komunita z těch DDoS útoků poučili a potom stručně projdeme nějaké základní principy úpravy. Tak v současné době vypadá infrastruktura bezpečnostních týmů typu CERT a CIRT v České republice následovně oficiálně konstituovaných bezpečnostních týmů, to znamená napojených na světovou infrastrukturu a uznaných touto infrastrukturou je 5. Dva z nich působí v akademickém sektoru v síti Národního výzkumu a vzdělávání CESNET 2, jejichž jste uživatelé. Jsou to týmy CESNET CERT a CIRT na Masarykově univerzitě. Dá se teda říct, že pokud jste studenty ČVUT nebo jakékoliv jiné veřejné vysoké školy v České republice, padáte do pole působnosti toho bezpečnostního týmu CESNET CERT, jehož hlavním úkolem v síti CESNET 2 je dohlížet na bezpečnost, řešit bezpečnostní incidenty a honit nehodné uživatele, kteří spáchají nějaký bezpečnostní incident. V České republice máme od roku 2012 také jeden bezpečnostní tým působící v komerčním sektoru. Je to bezpečnostní tým právě vytvořený společností Active 24, která, jak jsi správně chápu, je sponzorem tady této akce. Ten tým tam byl uspořádán ustanoven v roce 2012 a je velmi platným týmem tady v té české infrastruktuře bezpečnostních týmů. Združení CZNIC, co by provozovatel České národní domény, což je teda tady jeho hlavní účel, provozuje dva bezpečnostní týmy typu CIRT, jeden pro dohled nad interní sítí združení CZNIC a nad autoritativními nameservery pro top-level.cz a potom provozuje Národní CIRT České republiky, což je tým vrcholového typu, který by měl nějakým způsobem stimulovat rozvoj bezpečnostní infrastruktury tady v České republice, podporovat organizace a sítě, aby dbali na bezpečnost, pořádat osvětové akce, edukovat český internet, jeho uživatele a tak dále a tak dále. V roce 2011 v listopadu došlo rozhodnutím vlády České republiky ke změně gestora za oblast kyberbezpečnosti. Do té doby byl tímto gestorem ministerstvo vnitra. Rozhodnutím vlády z listopadu 2011 se novým gestorem za oblast kyberbezpečnosti stál Národní bezpečnostní úřad, který v současné době buduje jednak Národní centrum kybernetické bezpečnosti a potom také vládní CERT České republiky, což by měl být CERT de facto pro účely provozu sítí státní správy, kritické infrastruktury a samosprávy a především nad dohled toho bezpečnostního typu, řešení bezpečnostních incidentů a podobně. Tak, teď už DDoS útokům. Já předpokládám, že základními principy toho, co je DDoS útok, jak probíhá, není potřeba se zabývat příliš do detailů. Stručně tedy zmíním, jak probíhaly ty DDoS útoky na začátku března. První útok byl zaznamenán v pondělí 4. března, poslední útok byl zaznamenán 7. března ve čtvrtek odpoledne. Každý den ty DDoS útoky probíhaly ve dvou vlnách, mezi 9. a 11. dopoledne a mezi 14. a 16. odpoledne. Takže z toho vidět, že ten útočník byl velmi hodný, měl takové jako humánní cítění a neobtěžoval v noci přes víkend, dokonce i obědovou pauzu, nechal těm napadeným sítím volnou. Samozřejmě tady tohleto časování útoku v té bezpečnostní komunitě vedlo k tomu, že uvažujeme, kdo asi tak mohl za těmi útoky stát. Neznáte ho? Ne? To je takový studentský čas, ne? 9, 11, 14, 16. Celé to vypadalo jako cvičení. To bylo na jiné straně země. To klidně mohlo být.
To je pravda. Tak, na co bylo cíleno? Bylo cíleno na VVV služby provozované v České republice, a to především na weby, které jsou velmi dobře viditelné, často navštěvované uživateli, to znamená uživatelsky zajímavé, tím pádem i mediálně atraktivní. Útočník, který provedl tyto útoky, si velmi dobře ty útoky seřadil, protože jako první na řadu v pondělí přišly zpravodajské weby největších českých zpravodajských portálů, což samozřejmě se po zbytek týdne postaralo o velmi masivní publicitu. Dokonce až takovou, že to podle mého názoru s přehledem přebylo to, že se nám v tom období vyměnili prezidenti, kteří útoky jasně vedli. V úterý byly ty útoky vedené proti tady našemu českému Google, Seznam.cz, ve středu proti webovým službám bank a ve čtvrtek proti webovým službám dvou mobilních operátorů, Kyslíku a T-Mobile. Jaké byly technické aspekty těch DDoS útoků? Víme, že zdroj toho datového toku, to znamená toho útoku, byl v ruské síti Return, což je obrovská transitní síť, která je členem nejméně tří peeringových center světových. Mimo jiné je také členem českého peeringového centra a tím pádem ten útok směřovaný do českých sítí procházel přes peeringový spoj českého peeringového centra. Média informovaly, že hned od začátku, že se jedná o útok typu DDoS. Později se podařilo vlastně ověřit, že on to nebyl ani tak DDoS jako DOS, protože měl pouze jeden zdroj. To, co z něho dělá DDoS, byla zvolená metoda toho útoku, kdy vlastně ten útočník použil metodu IP spoofingu, to znamená podrhávání zdrojových adres u emitovaných paketů. Jinak ten DDoS útok byl proveden naprosto klasicky, to znamená SYNFLAT, kombinovaný právě s tím IP spoofingem, ve středu to vylepšilo ještě o takzvanou metodu odražení. Zkusím tady nahodit ten obrázek, i když jsem přesvědčena, že asi většina z vás ví, jak vypadá ta původní TCP komunikace zařízení A a zařízení B, které spolu chtějí nějakým způsobem navázat spojení. Tím pádem tady na tom obrázku rovnou vidíte i schéma toho útoku, kdy ten útočník vlastně útočí pomocí velkého množství požadavků na otevření spojení. Takže tady máme zdroj útoku, ten otvírá spojení vůči cíli útoku a protože používá metodu IP spoofing, tak jako zdrojovou IP adresu v emitovaných paketech nastavuje blbosti, ale rozhodně ne IP adresu vlastní, což má jednak ten efekt, že na straně toho cíle v okamžiku, kdy není zapnutý základní obranný mechanismus proti vyčerpání systémových zdrojů na bázi single keys, tak dochází k vyčerpání těch systémových zdrojů plus ještě především zpočátku vrácení SYN ACK paketu vůči těm, jejíž IP adresa byla obdržená právě v těch emitovaných paketech, které odesílá útočník. Takže ten efekt je vlastně dvojí, jednak se tím vytíží systémové zdroje cíle toho útoku, pokud ta obrana není dostatečně dimenzovaná, plus to ještě má potom ty side efekty, že ten nepovolí napadený stroj vrací vlastně ty původní pakety toho TCP spojení zpátky vůči někomu, kdo vlastně vůbec ten původní paket nevyslal. Hovořila jsem o tom, že ve středu k tomuto útočník přidal techniku odražení. Ta technika spočívá v tom, že kromě toho, že použije v těch emitovaných paketech podvrženou zdrojovou adresu, to znamená ne IP adresu svoji vlastní, tak ještě do ní nastavil do toho paketu jako zdrojovou adresu, nastavil skutečnou IP adresu toho cíle, na kterého ve skutečnosti chtěl útočit. Jo, to znamená, tady zdroj útoku, kterého není tam jako naprosto podstatná, jako není podstatné, jakou měl IP adresu, protože s ní vůbec v těch paketech žádným způsobem neoperoval. Cílem útoku byl zdroj, který měl IP adresu třeba pro účely této prezentace ABCD. A ten útočník emitoval pakety, které jako zdrojovou IP adresu měly nastavené ABCD. A využil řadu cílů, to znamená třeba stroj MNOP, na který poslal ten původní paket, původní TCP komunikace SYN,
a ten webový stroj MROP slušně odpovídá v rámci TCP handshakeu paketem SYN ACK, ale protože ho musí poslat sem, tak de facto posílá ten paket na ten skutečný cíl útoku. Takže tady ta metoda toho odražení v podstatě způsobí to, že vůči tomu cílovému stroji se ten útok jako kdyby ještě, on se nezesílí, ale více se rozředí, více se namíchá v čase a znesnadní se pro ten cíl útoku, detekce toho, odkud ten útok opravdu přichází. Protože stačí, aby ten zdroj toho útoku vzal jedno po druhém obrovský adresový rozsah, který nacpe na stranu cílového portu, na stranu zdrojového portu nacpe adresu stroje, na který chce opravdu skutečně útočit, například jednu z těch webových služeb bank, jak to probíhalo ve středu odpoledne, vypustí ty pakety do světa a každý poslušný stroj, který je schopen reagovat na základní TCP handshake, už potom se postará o zbytek toho, jako kdyby postará o zbytek toho útoku vůči tomu skutečnému cíli. Vím, že v některých článcích se objevovalo, že právě ta metoda toho odražení ten útok jako kdyby zesiluje, ale nezesiluje ho, jenom ho komplikuje právě v tom, že ty pakety potom přichází s různým zpožděním, z různých směrů a je horší opravdu jako identifikovat, odkud to chodí a nastavit nějaké metody obrany. Útočník tady při těch březnových DDoS útocích velmi dobře zvolil sílu, kromě teda těch samotných metod, protože pro z hlediska internetových providerů byl ten útok velmi slabý. Nemáme zjištěné, že by se jednalo o datové toky větší než 1 gigabit, což pro každého většího ISP je naprosto jako běžná kalibrace sítě. Daleko zajímavější to bylo z hlediska paketové úrovně, protože jelikož byly posílány velmi krátké pakety, tak ten paket rate dosahoval 1 až 1,5 milionu paketů za sekundu, což už z hlediska toho IDSP detekovatelné je. Ten útok byl dobře kalibrovaný především také z toho pohledu, že nezpůsoboval žádné problémy na straně těch ISPček, ty to v pohodě ustály, ale způsoboval dostatečnou paseku na straně těch koncových sítí, kde obvykle nějakým způsobem schodil předřazené obranné zařízení tím, že mu právě vyčerpal systémové zdroje nebo dokázal využít toho, že někde třeba na straně firewallu nebo load balanceru bylo něco špatně nastavené. Takže nemáme přímo potvrzené, že by se někde ten útok dostal až k tomu koncovému zařízení té služby, ale obvykle lehlo to zařízení, které se mělo starat o samotnou obranu. Hodně o té kalibraci toho útoku vypovídá také fakt, že ve čtvrtek, kdy bylo útočené proti webovým službám dvou mobilních operátorů, tak jak jistě víte, máme tady tři, bylo útočené proti dvou, takže domníváme se, že tím důvodem nebyla láska útočníka Vodafonu, který napaden nebyl, ale právě to, že kdyby to poslal i proti třetímu mobilnímu operátorovi, tak už by se ten útok tak naředil, že by nebyl, pravděpodobně nepůsobil tak velké problémy jako v těch předchozích dnech. Jaké jsme zaznamenali řešení a obranu na straně těch napadených koncových sítí, to znamená od těch provozovatelů webových služeb? Máme potvrzené, že na některých místech použil ten správce naprosto jednoduchou metodu založenou na tom, že lépe vytunil ten obranný prvek, který byl předřazený tomu webovému stroji. Na jednom místě pošoupli tu webovou službu za silnější firewall, tím ten útok eliminovali, nebo nějakým způsobem nastavili filtraci na předřazeném zařízení. Víme, že u jedné koncové síti ve finále blokovali obrovské půly adres, právě aby vůbec jako dokázali se na charakter toho útoku podívat a potom tu obranu zacílit lépe. Protože celý ten týden, jak jste ještě písně pozorovali, měl takový jako systematicky stejný průběh ráno, odpoledne, tak na jednom místě se rozhodli ke řízenému stopnutí služby a prostě se rozhodli počkat, až ten útok odezní, což konec konců z hlediska provozovatele služby nebo nějakého obranného prvku může být zcela jako
standardní rozumné řešení, protože je-li útok tak silný, že by toto zařízení složí, tak asi nemá cenu hodit slzičky a tlačit, je lepší to vypnout. Prostě počkali, až to odezní. Na jednom místě využili toho, že měli udělanou kvalitní přípravu a u doménového jména dané služby nastavené velmi nízké TTL od odnosu záznamu, tak tu službu prostě přestěhovali do jiného adresového prostoru, což považuji za velmi šikovné a elegantní řešení. A jednoho cíle toho útoku, myslím, že ho tady můžu jmenovat, to Setnam.cz, se ve finále rozhodl na základě myšlenky, provozuju službu pro uživatele v České republice, omezím teda provoze zahraničí, abych mohl poskytovat službu uživatelům v České republice. Takže došlo k řízenému omezení provozu tak, aby byla dostupná ta daná služba uživatelům z ČR. Globálně hodnotíme tu situaci v průběhu toho týdne do útoku takovým způsobem, že jak na straně ISP, tak na straně správců koncových sítí nevládla žádná panika. Myslím si, že správci věděli, co dělat. Je to taková dobrá ukázka toho, že tady v České republice máme kvalitní ajťáky, kvalitní správce. Všichni podle možností komunikovali a spolupracovali, sdíleli relevantní informace. A dokonce v průběhu těch středečních DDoS útoků proti bankám se skupina techniků od jednoho operátora z jedné té napadené koncové sítě sešla na krátkou videokonferenci, kde se diskutovaly metody obrany situace a pak byla ta obrana nasazena. Tak, jaké byly dopady těch DDoS útoků? Mediátů. Obrovská mediální bublina, jistě jste zaznamenali, kolik článků bylo napsáno, jaké články byly napsány, co se v nich psalo. Často jsme dotazováni na to, jestli nastaly nějaké škody. Ke škodám určitě došlo, nedošlo samozřejmě ke škodám typu, že by to někde uvařilo nějaké zařízení, nebo aspoň o tom nevíme, ale určitě byly ty ztráty v lidských zdrojích, protože běhaly tady kolem těch DDoS útoků desítky, možná stovky techniků, určitě se vyplácely spousty peněz za různé konzultace, média také určitě musela povolat do služby řadu dalších pracovníků. Určitě jsou nějaké škody v oblasti nedostupnosti některých služeb. Věřím, že provozovatelům webových portálů asi unikly nějaké zisky z banerových reklam. Pravděpodobně došlo k nedokončení nějakých bankovních transakcí. Zamýšleli jsme se také jako komunita nad tím, jestli bylo nějakým způsobem poškozené renomé některých z těch cílů toho útoku. Myslíme si, že ne. Myslíme si, že to je jeden z příjemných side effectů té medializace, protože se v průběhu celého toho týdne z toho stala taková víceméně národní událost na cvičení, že nikdo z toho nevyšel s nějakým jako poškozeným renomé. Myslíme si, že vzhledem k uživatelům je dobré, že zůstala zachována důvěra v systém, nemáme zprávy o tom, že by bylo narušené soukromí uživatelů, nebyly odcizeny peníze, nebyly odcizeny citlivé data. Tak, tady je takový jako velmi stručný slide, který jsem přidala na poslední chvíli, abyste získali představu, jakým způsobem se zapojila právě ta zmiňovaná CIRT komunita v České republice. Je to z jiné prezentace, kterou jsem měla nedávno v zahraničí. Všechny ty týmy, které jsem tady v úvodu jmenovala, byly do řešení toho problému nějakým způsobem zainteresovány, vyměňovali si informace, shromažďovali informace, vyhodnocovali je. Dva z těch týmů právě tady v prostředí akademické sítě Cesta 2 se zapojili do takzvaného lovu na malware, kde ta myšlenka byla následující. Na počátku toho týdne, když začaly probíhat ty první útoky proti webovým službám, tak to vypadalo, že je to klasický DDoS útok realizovaný pomocí botnetu. Ta úvaha v síti Cesta 2 byla taková, že je to teda útok z botnetu a probíhá v českém prostředí a proti českým cílům, tak je víc než pravděpodobné, že nějaké boty sedí také v akademické síti Cesta 2. Takže správci v této síti a bezpečáci začali prohlížet a vytěžovat netflow data z obraných detekčních mechanismů. Získali jsme zhruba 3 podezření na to, že nějaké boty v síti Cesta 2 jsou. Bohužel nakonec se to ukázalo jako false positive,
A byť tady tyhle ty stroje v době těch DDoS útoků komunikovaly s cílí těch útoků, tak to byl provoz korektní a nebyly teda součástí toho útoku, nepodařilo se bohužel najít malware v analýze. O tom ad hoc meetingu už jsem tady mluvila, zúčastnili se ho pracovníci právě z Národního CERTu, ze Sdružení CESNET, z Masarykovy univerzity, z NIXu, z GTSky a z České spořitelny, na kterou právě byly vedené ve středu odpoledne také ty DDoS útoky. Interní bezpečnostní tým Sdružení CESNET NIX se v průběhu toho týdne zaměstnal výrobou DDoS generátoru, jednak z toho důvodu, aby si ověřil, jakou výpočetní silou je možné DDoS útok podobného kalibru vůbec vygenerovat. Teď se z toho stal takový jako zajímavý nástroj, který je v komunitě k dispozici, takže každý, kdo má zájem, si teoreticky může vyzkoušet odolnost své obrany právě pomocí tady tohohle DDoS generátoru. Stačí se obrátit na sdružení CZNIC. Ještě zhruba 3 týdny po těch DDoS útocích probíhala živá komunikace právě s sítí RETN, kdy se ta komunita bezpečáků, členů CERT týmu snažila dobrat ke zdroji toho útoku. Bohužel RETN ze začátku komunikoval velmi živě, ale k tomu útočníkovi nás nedovedl. Je to škoda, určitě by stálo za to vědět, kde byl ten opravdový původ toho útoku. Nicméně to, co jsme se aspoň z té komunikace s RETNem dozvěděli, bylo to, že se opravdu jednalo o útok typu DOS, ne DDoS, protože měl pouze jeden zdroj. Dalším výstupem tady z tohoto týdne DDoS útoku je halda tzv. Lesson learned, ale poučení, co jsme jako komunita získali. Obecně říkám, že to bylo skvělé cvičení, které opravdu prověřilo lecos, komunikaci, sdílení, schopnost rychle zareagovat, schopnost rychle dohledat informace, požadavky na ty právě bezpečnostní specialisty a správce byly informace, dej informace, řekni doporučení, co dělat a tak dále. Myslím si, že je dobré zjištění, že správci věděli, co dělat, že ta komunikace fungovala. Občas sice právě se zase naopak objevila jako negativní efekt té medializace, kdy některé subjekty zjevně měly kvalitní data, které by byly ochotné zazdílet, ale právě díky té medializaci měly strach a ve finále se opřeli o zákon o elektronických komunikacích, který upravuje zacházení s provozními lokalizačními údaji, takže občas jsme tam narazili na problém ve sdílení informací. Odrážka Facebook má i své klady, je můj osobní lesson learned tady z těch DDoS útoků, protože já co by odpůrce sociálních sítí jsem poprvé zaregistrovala také nějaký potenciální klad, a to právě v tom momentu, kdy Seznam.cz informoval své uživatele o nedostupnosti svých služeb právě pomocí svého profilu na Facebooku, což je fajn, sociální sítí může mít i své klady. Velké lesson learned pochází právě z naší komunikace s médií, kde i když jsme na to ve finále ve středu a ve čtvrtek vyčlenili 4 pracovníky z jedné firmy, opravdu jsme se poctivě snažili zodpovídat každou otázku, kterou nám položili, napsali jsme haldu článku, už jsme si opravdu připadali jako klub Aloise Jiráska, tak stejně se v médiích objevovaly takové katastrofické scénáře typu půjde-li tento DDoS útok proti autoritativním nameserverům české domény CZ, tak dojde k vypnutí internetu v celé České republice. Což jsou takové jako nepříjemné projevy medializace, takže pro nás takové poučení začít v médii pěstovat intenzivnější vztah, vychovávat je, aby v podobných problémech byly nápomocny. V průběhu těch DDoS útoků bylo také vypublikováno velké množství článků. Dokonce můžu říct, že jeden pracovník byl dedikován na to, aby sledoval diskuze uživatelské komunity pod těmito články a také shromažďoval zajímavé data. Takže i z těchto diskuzí jsme se hodně dozvěděli o uživatelské komunitě v České republice a to, jak teda ty klady, tak bohužel i ty zápory. Já se teď zmíním o těch záporech, kdy jsme potkávali právě pod těch diskuzích takové náhledy uživatelů ve stylu to je selhání státu, státe chraň mě, o to by se měl postarat a tak podobně, což je samozřejmě hloupost, stát
se nikdy nemůže jako globálně postarat o bezpečnost všech uživatelů pohybujících se v prostředí internetu. Myslím si, že bezpečnost internetu je záležitostí úplně všech, konec konců i nás jako uživatelů, protože minimum, jak my můžeme k bezpečnosti internetu přispět a znemožnit do budoucna dost útoky, je to, že se budeme pečlivě starat o svoje, o své výpočetní prostředky, notebooky, mobily, aby nedošlo k jejich nakažení a nestali se součástí botnetu, z kterých se v současné době generuje většina dost útoků. Další takový velmi významný výstup pro nás techniky, svým způsobem i trochu bolestivý, je v oblasti technické připravenosti, kdy právě po těch DDoS útocích se začalo masivně revidovat a zjišťovat, jestli teda všude aplikujeme obranu tam, kde je možné a třeba a jakým způsobem. To znamená, hodně se teďka správci zabývají kontrolou toho, jestli vpouští do sítě korektní provoz, jestli naopak internet chrání před provozem vlastní sítě, to znamená, jestli provádí nějakou základní kontrolu odchozího provozu, to znamená třeba takové mechanismy jako nastavení packet rate nebo právě kontrolu zdrojových adres, tak aby z koncové sítě nebyly emitovány pakety, které by z ní teoreticky neměly vylézt, protože ve zdrojových adresách mají nastavené něco, co do té sítě nepatří. Pak také hodně poznatků máme z oblasti samotných bezpečnostních prvků, protože nutno přiznat, že při těch DDoS útocích, ve kterých se uplatnila právě ta metoda toho odražení, tak část toho útoku byla odražena o zařízení, které se mají o bezpečnost svým způsobem starat, byly to honeypoty. Takže jsou-li mezi vás nějací bezpečáci, kteří nějakým způsobem dimenzují a dělají architekturu obrany koncové sítě, tak pozor na to, co provozujete za ochranné zařízení a jak je máte nastavené, jak samotné zařízení máte ochráněné. Nutno konstatovat, ač to zní blbě, že ty DDoS útoky ze začátku března měly také jako řadu přínosů, protože určitě se zase nastartovala intenzivnější komunikace o bezpečnosti internetu, provozovaných službách, nastartovala se také diskuze o anti-DDoS technikách a to jak na úrovni internetových providerů a koncových sítích, tak i například na národní úrovni a například i na úrovni Českého peeringového centra. Obecně pozorujeme, že provozovatele sítí a služeb jsou teď ochotnější sdílet data a vědomosti. Správci věnují více pozornosti, jak samotné bezpečnosti. Máme velké poptávky na bezpečnostní školení, na doporučení obranných nástrojů, architektury bezpečnosti, penetrační testy, právě ten DDoS generátor. Tak dále dobrým efektem je, že správci v současné době věnují i velkou pozornost výstupům z těchto bezpečnostních nástrojů. Více se zabývají tím, co tyto bezpečnostní nástroje plodí, je větší ochota sdílet ty informace, analyzovat je a korelovat ve vztahu k datům z ostatních systémů. Tak, toliko na téma březnové DDoS útoky. A já teď stručně zkusím projít nějaké základní principy obrany právě proti těm DDoS útokům. Ještě takhle, jedním z těch přínosů, nepřínosů tady těch březnových DDoS útoků je to, že se teď o nich hodně mluví, hodně se o nich publikuje a hodně se o nich prezentuje na forech podobných tomuto. Tahle ta prezentace o DDoS útocích je v pořadí 8, kterou od začátku března mám. A je to v případě tady tohoto CryptoFestu, jsou následující slidery, teprve druhým pokusem nějakým způsobem tu oblast obrany proti DDoS útoku pojmou. Ty moje předchozí prezentace byly většinou založené na tom, na takovém tom suchém výčtu faktickém, v čem spočívá obrana koncového prvku, v čem spočívá obrana konkrétní služby, v čem spočívá obrana na úrovni ISP. Pak jsem se rozhodla to pojmout trošku jinak a provedla jsem to takovým způsobem, že jsem si jedno romantické páteční odpoledne deštivé posadila jednoho ze klíčových sítěřů, sítě CISNET 2 před sebe a začala jsem z něho páčit takový ten myšlenkový tok toho, jak by tu obranu filozoficky postavil. Takže
protože jsem ho postavila před následující problém. Máš koncovou síť, jak máš umístěné zajímavé služby, řekněme služby typu www, rozdáváš za úkol to si zabezpečit. Tak, první otázku, kterou mi vrátil, bylo teda, jaké služby chrání? www služby. Super, v tom případě pravidlo číslo 1, žádné jiné služby mi do té koncové sítě necpí. Budou tam prostě jenom www služby, který je silný potenciál toho, že na ně někdo zaútočí. Nechci tam ani mail server, nechci tam ani DNS. Super. V kroku číslo 2 otvírám provoz pouze pro tyto služby. To znamená, mám-li v koncové síti pouze www služby, otvírám provoz pouze pro služby typu www. Jako první na prvním místě použiju zařízení, které prověří provoz a vpustí pouze provoz korektní. To znamená, tady je snaha o to odfiltrovat provoz, který je založený na spufnutých IP adresách, to znamená aplikace syncookies, tak aby bylo ochráněné to samotné obranné zařízení před provozem na základě spufovaných IP adres. V dalším kroku použiju zařízení, které nějakým způsobem je schopno detekovat anomálie toho provozu. To znamená, vím, jak ten provoz má vypadat, vím, jak obvykle ten provoz vypadá a chci potom zařízení, aby nějakým způsobem reagovalo na změnu, která v tom provozu nastane. To zařízení teoreticky může reagovat dvojím způsobem, buď automaticky nebo ručně, v závislosti na tom, jaký obranný prvek potom ve finále vyberu. V případě, že reagujeme ručně, to znamená, to zařízení funguje spíše v mechanismu IDS, to znamená detekuje anomálii toho provozu, tak je potom na správci, aby se na ten provoz opravdu podíval a zhodnotil, jestli by došlo ke změně, jestli ta změna je korektní, vyvolaná třeba nějakým dalším jevem typu svatba nějaké významné osobnosti, medializace této svatby, to znamená větší přístup uživatelů k dané službě na dané články. V případě, že ten provoz je OK, dá se nějakým způsobem vysvětlit, je potřeba upravit pravidla toho detekčního systému, třeba jenom účastně. V případě, že ten správce ručně zjistí, že ten provoz v pořádku není, je potřeba, aby našel adekvátní metodu obrany a tu nasadil. Už jsem toto slušně zmínila, jednou z klíčových otázek, kterou ten správce musí rozhodnout, nebo ten architekt té obrany, je, jestli použije princip na bázi IDS nebo princip na bázi IDS. To znamená, jestli použije detekční zařízení nebo rovnou zařízení, které nějakým způsobem na změnu chování toho provozu aktivně reaguje. Je potřeba si uvědomit, že ty systémy na bázi IPS, můžou způsobovat určité zpoždění toho provozu, protože obvykle fungují na bázi toho, že ten provoz se odkloní do toho zařízení IPS, tam se nějakým způsobem analyzuje a teprve, když je korektní, tak se posílá dál. Takže samozřejmě tyto zařízení nemůžou být nasazené plošně úplně všude. Ten charakter toho provozu to musí umožňovat. Tak. Další takový důležitý poznatek, který z kolegy sítěře vypadl, bylo, že přes obranu může něco projít, dokonce je velmi pravděpodobné, že ať je ta obrana sebe lepší, tak nějaký zbytkový útok přes tu obranu projít může. V takovém případě je potřeba na to myslet a je nutné, aby i ta koncová služba schovaná za tím obranným zařízením na takový zbytkový útok byla připravená a nějakou ochranu v sobě měla také a dokázala se tomuto útoku ubránit také sama. Důležité je vědět, že ten obranný prvek není samospasitelný, že ta obrana opravdu musí existovat jak na tom obranném prvku, tak na tom koncovém zařízení a především, že ty obranné mechanismy musí spolu koexistovat a musí být v souladu. To znamená, to obranné zařízení nesmí na jednu stranu vpustit víc, než kolik zvládne ten konec, ale na druhou stranu to koncové zařízení nesmí tomu obrannému prvku takzvaně házet klacky pod nohy, aby se potom třeba ten to nevybíjel mezi tím koncem a tím obranným zařízením. Další taková věc, na kterou se velmi často a velmi ráda zapomíná, myslím, že se to stalo na několika místech v případě těch březnových DDoS útoků,
je to, že to samoobranné zařízení, které má dělat nějakou ať už aktivní nebo pasivní obranu, musí být schopno obránit i samo sebe. To znamená, je hezké, že dokáže obránit zařízení schované za sebou před DDoS útokem, ale pokud nedokáže ochránit samo sebe před tím DDoS útokem, tak samozřejmě lehne a neochrání ani tu službu. Tak. O tom, jestli je dobré a kde je vhodné zvolit detekční nebo obranné mechanismy, vychází obvykle z charakteru toho provozu. Také to silně ovlivňuje to, jaké typy služeb chráníme, co jsme teda za ten obranný prvek umístili a jaké jsou obecně požadavky na dostupnost. Klíčovou otázkou při budování ochrany a kalibraci těch obranných zařízení je, jak poznáme, co je dobrý provoz a co je špatný provoz. Na tom to opravdu stojí a padá. Takže, co je z hlediska toho síťového provozu obvykle považované za signifikantní a po čem síťaři a bezpečnostní specialisté na tuning tady těch obranných systémů obvykle jdou? První podezřelá věc je nekorektně prováděný TCP handshake. O tom jsme tady mluvili v úvodu. Další dobré znaky se schovávají za informacemi typu TTL paketů, nastavení zdrojových portů, různé příznaky, nebo i také velikost okna. U zařízení založených už na bázi praní toho provozu a analýzy toho provozu přichází na řadu také signatury virů nebo malwareu, ale to už se samozřejmě dostáváme o úroveň výš, to už není pouze ta síťová úroveň. Potom ještě šikovný síťař, šikovný správce může vidět podezřelé chování třeba v tom, že má více požadavků na jednu službu zasílaných z jednoho místa nebo naopak z jednoho místa požadavky na různé služby v jednom časovém okně. Tohle to všechno jsou znaky toho, že se může jednat o provoz nezdravý. Tak, teďka zkusme se zamyslet nad tím, co se stane v okamžiku, kdy všechno dělám správně. To znamená, mám korektně nastavenou obranu na koncovém zařízení, to znamená na straně služby, mám vybudované obranné zařízení, třeba na bázi IDS, IPS, dobře vytuněný firewall, všechno mám správně a ono to stejně nestačí. Protože je nutné zdůraznit, že ono to nemusí stačit. To může být opravdu tak masivní, že toto zařízení obrané prostě schodí. Samozřejmě každou službu je možné vytunit takovým způsobem, aby přežila takřka všechno, ale to už sebou nese tak obrovské finanční prostředky, že je potom na provozovateli té služby zvážit, jestli mu to vůbec stojí za to. Nicméně, jak se ta obrana dá ještě nějakým způsobem posílit? Určitě velmi dobré je zvážit, jestli tu službu je možné provozovat v tzv. Anycastovém režimu. Typicky se jedná třeba o případ služby DNS, kdy vlastně fyzicky se na chodu jedné služby pořídí podílí více zařízení a na síťové úrovni se ten provoz přesměrovává podle stavu sítě, to znamená i třeba na základě toho, jestli někde neprobíhá útok, jestli ta služba je nadále dostupná. Další takovým jako mechanismem, jak zvýšit dostupnost služby, je třeba použít mechanismu rozložení zátěže, kdy jednu službu realizuje více fyzických zařízení a všechny jsou schované za jedním DNS jménem. To mechanismus tzv. DNS round robin, kdy jedno doménové jméno se vlastně překládá na několik IP adres, případně to ještě může být vybaveno nějakým load balancerem, který využívá v závislosti na zátěži jednotlivé fyzické zařízení. Už tady jednou zmíněné nízké TTL doménového jména a případné přestěhování služby do jiného adresového prostoru, jako se stalo i v tom březnu. Nebo opět už zmíněné omezení provozu pro cílovou skupinu, to znamená, můžu si představit situaci, kdyby někdo zaútočil třeba na službu provozovanou pro účely univerzity, tak myslím si, že velmi dobrým mechanismem je omezit provoz, který pochází z mimo univerzity, aby bylo dosaženo toho, že ta služba je dostupná především pro studenty a ze studentského prostoru, teda z prostoru té univerzity. A někdy hold může dojít až k tomu, že je potřeba provést řízenou degradaci provozu v
rámci takového rozhodnutí lepší něco než nic a nastavit třeba mechanismy, zahazují každý desátý nebo zahazují každý pátý paket. Ano, bohužel ta služba potom vypadá ne úplně zdravě, ale alespoň nějakým způsobem dosažitelná je. Ale to už jsou opravdu krajní řešení. Tak, všechny tady tyhle ty technické mechanismy a úvahy, které jsem právě vyjmenovala, jsou sice strašně krásné a do jisté míry i velmi jednoduše aplikovatelné, ale samozřejmě nejsou samospasitelné. Myslím si, že v rámci přípravy obranného mechanismu dané služby je potřeba také mít nějakou dispozici základní analýzu té služby, to je takové jako doporučení vůči provozovatelům sítě, provozovatelům služeb. To znamená, je dobré mít předem udělanou základní analýzu toho, jaké jsou požadavky na dostupnost služby, kterou provozují a chrání. Mít zodpovězené, pro koho tu službu primárně poskytuju, to znamená, pro koho ji musím udržet v chodu, co hrozí při jejím zneužití nebo při nějaké třeba prolomení té bezpečnosti, co mám udělat. A to jde ruku v ruce s tím, za jakou cenu buduju obranu a kolik jsem do toho ochoten investoval. To je opět velmi nutné zdůraznit, protože potkáváme v praxi občas takové projevy, že správce je honěn obvykle managementem. Udrž tu službu v chodu, udrž tu službu v chodu, aniž je vydáno dostatek financí na zabezpečení chodu té služby. Takže zase takový apel na správce i manažery, buďte v souladu, komunikujte spolu o chodu těch služeb. Pro management nemůžete ty nebohé správce, nechtějte po nich nemožné. Ta služba bude tak odolná, kolik do ní investujete peněz na to, aby odolná byla. Po stránce procesní, myslím si, že určitě pomůže, když budou předem známé, obzvláště správcům, takové dokumenty jako SLA a SLD, když budou připravené nějaké základní disaster recovery plány, když opravdu ten správce bude mít vyjasněné s managementem, co se od něho v oblasti správy té služby požaduje. Ještě znovu takové opakování, anebo opakování matka moudrosti, řekněme, že se dostanu do pozice, jsem zdroj útoku, ale někdo mi něco v síti, o kterou se starám nabořil a teď mi třeba realizuje útok. I na tohle je potřeba být připraven, protože je dobré před koncovou sítí chránit internet, takže jako zodpovědný správce bych měl být připravený na tuto situaci, kdy se stanu zdrojem útoku. Pak je potřeba rychle zdetekovat, co se děje, proč se to děje, mít připravený mechanismus na to, jak ten útok mohu eliminovat. To znamená věnovat dostatečnou péči k tomu těm postupům a nástrojům pro eliminaci. A pak také komunikovat s nadřazenou sítí, to znamená třeba s poskytovatelem připojení, s upstreamem a podobně. Jste byli překvapeni, kolik koncových sítí neví, kdo je připojuje. To dobré vědět, minimálně na úrovni správce. Takže takové jenom stručné rezumé v závěru mé přednášky. Myslím si, že v oblasti bezpečnosti internetu, bezpečnosti poskytovaných služeb se na té bezpečnosti podílíme opravdu úplně všichni. My jako správci, bezpečnostní technici, správci koncových sítí služeb, poskytovatelé připojení, management už tady jmenovaný, infrastruktura bezpečnostních týmů typu CERT a SIR, ale samozřejmě obrovskou roli v tom máme i my jako uživatelé, protože my jsme často tím prvním krokem k tomu, jak ty bezpečnostní incidenty v prostředí internetu páchat, takže zase takový apel na nás jako na uživatele, starejte se pořádně o své výpočetní prostředky, aktualizujte, odvšivujte, protože když to dělat nebudeme, budeme všichni brzy součástí krásného, úžasného celosvětového botnetu a internet nebude v použití. Děkuji za pozornost a jsem připravena na dotazy, jsou-li nějaké. Uvažoval nějaký z operátorů napadaný, nebo poskytoval u těch, že by si vlastně koupil tu ochranu. Byly jsou společnosti, které nabízí, že vlastně tam přesměte nějaký trafik, ne? A jeho vyčistí a pošlo vám zpátky. Já si myslím, že tohle není ani tak otázka na operátora. Operátor transportuje data.
jeho primárním úkolem operátora je prostě dotlačit data, které k němu vlezou tam, kam mají, a vytlačit naopak zpátky. Já jsem takže si myslel, ten ty mobile a vlastně ty služby pro banky, to je tam prostě tak odsvátky. Já si myslím, že určitě i tady v tomto sektoru se ta situace pohnula. Mají o tu bezpečnost opravdu globálně všichni větší zájem. Samozřejmě teď se třeba občas jako i konzultuje právě ty metody té obrany, jaké zařízení si koupit, ale ono to opravdu jako do jisté míry hodně vychází z charakteru toho provozu a z charakteru té služby. Ne všechno je hodné na všechno. A ono se nám dá tak, že vy máte zaplacený nějaký paušál, že útok, tak vlastně akorát ten váš provoz ženete přes nějakou... Dá se to. Někteří provajdři tohle to nabízejí jako službu. V pondělí o to bude zmínka na dotovičku. O čem? O tomhle tom využití tady pračky na provoz, která zbuduje každý vos. Píšete článek? Víte. Další dotazy? Jestli ne, tak děkuji za pozornost a zase někdy nashledanou.